Jaký je váš názor k aktuálnímu volebnímu systému v České republice? Já myslím, že si to všichni znovu zopakujeme po volbách, které jsou za měsíc, a zjistíme, že ten současný volební systém poměrný nám dobře neslouží. Vznikají nestabilní vlády, velmi křehké koalice v parlamentu, o to se odvíjí ti přiběhlíci a již dlouhá léta mluvíme a já hodně dlouho mluvím o tom, že by se měl tento volební systém změnit. Měla by se změnit ústava a podle mě bychom měli přestoupit na ten většinový systém, takový, jako mají v Británii nebo ve Spojených státech amerických, který v podstatě znamená, že vítěz bere vše, ale ne pouze moc, ale také veškerou odpovědnost. Nemá se na koho vymlouvat, tak jako se to děje v současných vládních koalicích, kdy jedna strana svádí své neúspěchy na tu druhou, ale prostě voliči předloží tomu vítězi účet za to, zda skutečně udělal to, co slíbil. Myslím, že tohle nutně potřebujeme.